jednotka je vyčleněna k ochraně odbavovacího prostoru letiště, kdy se jedná o to, že spolupracujeme s místní policií k vlastně zabezpečení odsunu a evakuaci civilního obyvatelstva. A k samotnému výcviku Maskal je vyčleněn, jak vidíte zde, a prostor u odbavovací haly letiště. Tento scénář se jedná o větší počet zraněných po, řekněme, teroristickém útoku. Maskal znamená Massive Casualties, to znamená větší množství zraněných na jednom místě. U nás to konkrétně znamená 20 zraněných. Samozřejmě spolupracujeme tady i se Střední zdravotnickou školou České Budějovice, kteří vlastně jsou namaskováni ve spolupráci s naším praporním obvazištěm, kdy vlastně imitují zraněné, plus máme dalších 30 dalších studentů, kteří imitují vlastně okolní dav. Tak.